Město Dvůr Králové nad Labem v letošním roce realizuje už druhý ročník participativního rozpočtu. Město Dvůr Králové nad Labem je jediným městem v celém Královéhradeckém kraji, které realizuje participativní rozpočet. A o co se přesně jedná? Zastupitelé města vyčlení v rozpočtu částku, v případě našeho města je to 1 000 000 korun. A občané dle svého uvážení mohou navrhovat různé projekty. Sejde se vlastně taková pracovní skupina, zjistí realizovatelnost toho projektu, pokud je všecko v pořádku, postupuje ten projekt dál a prezentuje se a následně o něm lidé hlasují. To znamená, že sami lidé podávají projekty a sami občané o těch projektech hlasují. Můžeme říct, že participativní rozpočet je vlastně taková realizace přímé demokracie. Lidé přímo sami rozhodují o užití veřejných financí. V salonku Hankova domu se na začátku září uskutečnilo veřejné projednávání, na kterém navrhovatelé představili své projekty. Po jejich prezentaci bylo možné o nich i diskutovat. Nyní už je řada na občanech. Ti v hlasování vyberou projekty k realizaci. Hlasování potrvá od 16. září do 2. října letošního roku a zapojit se do něj budou moci všichni občané města starší 15 let, kteří mají ve Dvoře Králové nad Labem trvalé bydliště. Hlasování je možné pouze elektronicky a potřebovat k tomu budou svoje mobilní telefony. Všechny informace, a to nejen o navržených projektech, ale i o způsobu hlasování, najdou občané na webových stránkách participativního rozpočtu. A v případě, že by se nevěděli rady, mohou se na nás obrátit, a to na oddělení vztahu k veřejnosti. V našem městě už byly na základě výsledku hlasování participativního rozpočtu realizovány dva projekty. V roce 2021 workoutové hřiště v areálu letního stadionu a letos dětské hřiště ve Smetanově ulici. Nyní se připravuje realizace projektu Dvorské oázy, tedy posezení na náměstí Václava Hanky.